něco, co jste, po čem se toužili po Bohu. Abyste dali některý z vás životy Bohu, abyste nenásledovali Říš, ale abyste následovali Ježíše Krista. Dneska cítím, že tady je Duch Svatý a chce říct, a říkám, dokladl mi to na srdce o hříchu. Je dobrý, že ty jsi mluvila o hříchu, i Pepa mluvil o hříchu venku. My jsme spolu mluvili, takže vidíte to propojení Boha, jak je potřeba, aby jsme věděli, od čeho jsme byli osvobozeni skrze spravedlnost Boží. Dnes bude důležitý téma a někomu z vás se to nebude líbit, protože budeme odřezávat takové ty věci, které jsme byli učení, ale Bůh je svoboda. Duch přináší svobodu. Já chci říct ještě, než začneme mluvit slovo a kázat slovo, a bude to fakt dobrý, tak má někdo nějaký svědectví, chce někdo něco říct? Co se stalo dělat? Petře, jestli máš svědectví, klidně pojď s tím mobilem, já ti to vemu a budu tě nahrávat. OK, tak pojď. Ne, čekáš to jen na to bylo na tom. Ale hele, živý přenos už není, protože mě to... Jasně, ale to nešlo, ale jakoby, jestli se to dáme, Všem vám boží pokoj, už se známe a já mám dneska pro vás CDčka textu, komu jsem nedal ještě. To by se nedal, byl ještě nedostal ode mě CDčko a byl křtěnej. Já jsem počítal na počet lidí, který byli křtěný. Štefane, ty dostaneš taky, jo, s tím jsem počítal. Takže ještě Dominik, a to je všechno tady. Ostatní tu nejsou. No nevadí. Moje svědectví je takový, že když jsme tam přijeli na ten křest, nevím, kdo tam byl se mnou v autě přesně, teď už to moc už já. Ty jsi tam byl, viď, a my jsme tam vystoupili a tam se koupal nahatej kluk. Jo, na Ádu tam prostě byl. To byl ten motorkář? Ten motorkář, no. A když vyšel z té vody, tak já jsem jako cítil, že k němu mám jít, tak jsme se dali do řeči. A on říkal, že je z Vlašivy, já jsem říkal, že tam jdeme teď dělat křty, jestli chce, může se na to podívat, že ho zvu a tak. A on říkal, no já jsem jako katolík pokřtěnej, ale nikdy jsem nikam nechodil. A já jsem mu říkal, no ale potřebuješ Pána Ježíše poznat jako osobně, jako Pána Spasitele. Že jo? Tak jsme chvíli mluvili a pak najednou jako Duch Boží říká, hele, ty ho tam můžeš poslat Vlaším, tam máš známýho, pošli ho za ní. Tak jsem mu řekl prostě, hele, ve Vlašíní mám známýho, je to kazatel církve bratrský, najdíš si to na internetu, běž tam a vyříď mu můj pozdrav, že ho moc pozdravuju. Že už jsem tam dlouho u něj nebyl, ale že se tam někdy stavím, že tam někdy přijedu. Vyříď mu ten pozdrav. A on se toho chytil jako, že jo. Takže jsem říkal, to je dobrý, že Jirka Lukl, to je evangelista. Jo, to je reakci CDčka, dobrý. Založil tam nový sbor ve Vlašimi. Takže chtěl jsem to říct, jmenoval se Jirka a pomodlíme se teď za Jirku, aby našel cestu z toho. Pane Ježíši, tak ti dávám tohohle člověka, byl mi sympatický, děkuji ti za to, že ty ho znáš. A nad jeho životem vyvyšujeme teď společně tvoje jméno, Ježíš. Přejeme mu, aby tě poznal jako svého Pána Spasitele. Žehnáme mu a celé jeho rodině, kterou neznáme. A prosíme tě, aby světlo do této rodiny přišlo skrze Ducha Svatého, skrze tvé dary, skrze tvoje milosrdenství. Amen. Super, má ještě někdo něco, nějaký svědectví, nějaký ze života, nebo prostě z křtu, nebo něco? Nikdo? Dobrý, pojď. Máš něco? Nemáš? Zažil změnu. Pojďte, úplně v pohodě, je to svědectví nám, ale i před Bohem. Vy vaše srdce, vy když to vyznáte, věříte a vyznáte to, tak tím vyhlašujete, jeho stalo se to, ďáble koukej, co se stalo. OK, nechceš, nebudeme nutit. Takže nikdo nic. Tak se pustíme do slova. Když jste pokřtění ve jménu Ježíš, Ducha Svatého i Otce, tak nastávají nový věci ve vašem životě. Že už nejste to starý stvoření, ale vy jste nový stvoření v Kristu.
A hodně lidí. Pepa. Kde je Pepa? Co odskočil? Hodně lidí žije, nebo takhle, jsou dvě smlouvy, starý zákon a nová smlouva. A hodně lidí to míchá do sebe. A vlastně oni mají takový zmatek v tom, že ani neví, co pořádně a drží se přikázání a zákona z desatera a pak zase tahá to do nového zákona a nevíme a máme v tom velký guláš. A tohle jsou učení ničí církev, ale 80%, 100% to ničí církev. Protože mít spravedlnost vědomí, že jsi spravedlivý, už málo kdo to nechce přijmout do svého života, protože kouká na tělo, ale ne na ruku. A dneska si budeme dělat nebo říkat rozdíl mezi žít v těle a žít v duchu, protože Bůh říká, že ty, kdo žijí v těle, se líbit nemohou Bohu. A ty, kdo žijí v duchu, tak ty se budou líbit Bohu. Jinde říká písmo, že praví ctitelé budou uctívat Boha v duchu a v pravdě. A já se dnes tady k tomu slovu a výbornému slovu dostaneme, tak chci rozhodovat starý zákon. Starý zákon. Víte, proč byl dán starý zákon? Víte o tom, že když Adam a Eva zřešili, že vlastně po tom hříchu byl dán zákon až někdy 2000 let potom. Víte o tom, že nebyl dán starý zákon, byl desatero přikázání, jakoby po dobu oni, když zřešili. Nebyl, Bůh nenastolil hned tak, teď jste zřešili a teď vám dám, jakoby, aby jsem vám ukázal. Víte, proč byl dán starý zákon? Kdo ví, že desatero přikázání, kdo si myslí, že desatero přikázání je dobrý? A je to pro nás. Myslí si, je tady někdo takový, že desatero si myslí, že je dobrý? Je to dobrý. Je to dobrý, je to dobrý. Je to dobrý. Myslíte si, že ty si myslíš, že není dobrý? To bude jenom pro učeníky, pro ty asi. Ale to zase nevím. Tak. Sledujte. Dneska je mnozí, kdy vy uděláte nějaký hřích a hned máte vědomí toho, že jste udělali něco špatně. A ten hřích vás, jakoby, když se stotožníte s tím hříchem, tak máte vědomí hříšnosti. Tím, že jste nehodný před Bohem. Zvedněte ruku, kdo to tak má. Kdo si myslí, že je nehodný před Bohem? Upřímně, buďte upřímní. Dneska budete vysvobození. Dneska se budete vysvobození. Otče, já ti děkuju ve jménu Ježíše, že tyhle slova, které dneska zazní, že se budou dotýkat lidí, jejich srdcí, a děkuju tě za upřímnost a hlad po tobě těch lidí, kteří tady jsou a kteří nejsou. A uvidí to třeba ze záznamu. Děkuju ti, že to slovo je ostrý a ostřejší než jakýkoliv dvousyčný meč a bude rozdělovat to ducha od duše. A děkuju ti, že ty hříchy, že si teď ukážeme, že tvoje slovo je tak dobrý, že nám ukážeš, jaký Bůh je dobrý, jaký ty jsi dobrý Bůh, že jsi nás vysvobodil od moci hříchu. Boží slovo říká, že už nejsme pod zákonem, ale jsme pod milostí Boží. Zákon přišel, aby ukazoval, a teď poslouchejte dobře, zákon přišel, aby ukazoval na hřích. Sledujte. Bez zákona není hřích. Když řeknete někomu, nedělej to, a on to udělá, anebo jinak, máte práci, chodíte do práce a máte nějakou smlouvu. A vy když porušíte tu smlouvu, tak jste vinní a můžete nést následky na to. Za to, že jste porušili tu smlouvu. Poslouchejte dobře. A když jste porušíte tu smlouvu, jste vinní a nemůžete nic, protože vás usvědčuje ta smlouva. Takže tam, kde přišel nějaký zákon, ten ukazuje na hřích. To znamená, že starý zákon byl dán ne proto, že jste, já nevím, proto, aby vám ukazoval hřích, že jste nehodný, ale proto, jakoby ve staré době, poslouchejte, když Adam a Eva zřešili, tak Bůh co udělal? První, co bylo, co udělal, tak on je hledal. On říkal, Adame, kde jsi? Adame! A on neříkal, ty jeden bídáku, ty jsi zřešil, ty prostě už nemáš místo, ty jsi mrtvej a zemřeš. Ne, ale víte co? On řekl Adamovi a Evě, lidem řekl, že když budou jíst toho stromu, tak jistě zemřou. Ale oni nezemřeli jakoby tělesně, ale v duchu. A teď si vemte, že Boží slovo, co řekne Bůh, tak to platí. Bůh nemůže lhát, takže slovo nebere zpátky. A on to řekl předtím, než oni zřešili, než přišel hád.
A dneska chodí had a ďábel do našich myslí a do našich životů a krade nám požehnání, které nám Bůh dal. Ve skutečnosti je to tak, že vy jste požehnaní veškerým duchovním požehnáním v nebesích, protože to říká slovo. A pokud vy věříte Bohu, věříte Ježíši, tak Ježíš, slovo je jedno. A pokud říká, že jste požehnaní, tak proč vy furt si myslíte, že nejste požehnaní? Proč hledáte někde požehnání, někde, kde není? Hledejte u Boha, hledejte u Ježíše, protože ono to není vaše spravedlnost, ale Boží spravedlnost. A vy se nemůžete vidět skrze svoji spravedlnost, protože budete vždycky nehodný. Ale vy se musíte vidět skrze Boha, skrze Ježíše. Sledujte. Problém je, proč lidi mají hříšní vědomí, je jenom jeden, že nezemřeli sami sobě a nenechají Boha žít skrze ně. Problém je ten, že vidí sami sebe a učou sami sebe na základě skutků. Sledujte. Vy žijete a máte nějaké skutky. Něco uděláte špatně a to vás určuje. Vaši identitu určují ty skutky, že něco děláte špatně. Ale to tak není. Protože pokud jste přijali Ježíše a pokud milujete Ježíše a chcete následovat, tak vaše spravedlnost je skrze Ježíše. Kdo to pochopil? Kdo? My si to budeme víc do hloubky. Budeme se povídat o tom celou dobu. Ale sledujte. Zákon byl dán, aby usvědčil hřích. Proč? Proč Bůh nedal zákon hned, když Adam a Eva zřešila, ale proč ho dal Mojžíšovi někdy za 2000 let? Protože lidi neznali, vemte si, že když není zákon, tak není nic sobě usvědčovalo. A lidi se povyšovali na Boha. Lidi si mysleli, že jsou dobrý a že jsou spravedlností oni sami a že můžou na základě svých skutků si očistit. Proto Bůh dal zákon, aby ukázal lidem, že oni nejsou hodní. Aby ukázal, že je tady někdo a že potřebují spasitele. Poslouchejte, starý zákon je, že ukazuje na Ježíše Krista, na příchod Ježíše. Starý zákon nikdy nebyl jinak. Starý zákon ve všem bodě ukazuje na přijetí, na příchod Ježíše Krista. To samé, když to rozevedou, Rudý moře, jak se rozestoupilo. Protivník zahynul. Protivník symbolizuje ďábla, že zahyne, že je konec. A děti zaslíbení přejdou, to jste vy, ve jménu Ježíše, když přijdete. Takže to je všechno ve starém zákoně ukazuje na Ježíše. Nic to není nikde jinde. A dokonce je psáno, že v Janově, že je Bůh, Boha nikdo nikdy neviděl. Nikdy. Ale kdo ho zjevil, je Boží syn, Ježíš Kristus. Takže když znáte Ježíše, znáte Boha. Když neznáte Ježíše, nemůžete poznat Boha. Takže ve starém zákoně jste nemohli poznat Boha. Sledujte. A přesto někdo se bojí. Někdo bere ze starého zákona věci a žije furt pod starou smlouvu. Ale pokud budete žít pod starou smlouvou, nikdy nebudete svobodní. Pokud nebudete mít Ducha Svatého ve vašem životě, nikdy nemůžete pochopit Boží slovo. Protože Duch Svatý dává život. Duch Svatý je ten, který vám ukazuje, který vám usvědčuje, který vám řídí a jazyky a vůbec tyhle věci je znamení toho, že máte Ducha Svatého. Ale může se to projevit i jindy. Nemusí to hned, ale Ducha Svatého přijímáte vírou, jak jsme si řekli minule. Proto je nezbytně nutný, aby vy jste měli Ducha Svatého. Protože bez něj nemůžete pochopit písmo. Někdo si myslí, bojte se Boha, sledujte. Ale když se vás zeptám, tak všichni zvednete třeba ruce, nebo jo, rozumíte, bojte se Boha. A víte o tom, že vy se bát Boha nemusíte? Víte o tom, že to je pro lidi, kteří nejsou v Kristu? Víte o tom, že to jsou pro lidi, kteří dělají, řeší? Proto slovo říká, bojte se Boha, ale proč byste se měli bát Boha, když vy milujete Boha a Bůh miluje vás na základě Krista? Máte Otce, který vás miluje a vy milujete jeho, bojte se ho? Ne. Protože tam panuje láska. Tak proč vy, někdo žije ze strachu, bojte se Boha? Ale bojte se Boha je na základě toho, že děláte špatné skutky, že děláte špatné říky a že zákon usvědčuje váš říchu, protože zákon přišel, že aby člověk se nepovyšoval nad Boha. Když ten, kdo si myslí, že je hodnej, ten, kdo si myslí, že já nepotřebuji Boha, protože moje skutky jsou dobrý, tak to je přesně to, že my nežijeme už v těle na základě jakoby ty staré smlouvy, ale je to na to, že potřebujete spasitele. A teď dobře poslouchejte, protože uslyšíte něco, co pro mnoha z vás, když tomuhle porozumíte, budete svobodní. Hned. Sledujte.
hřích a teď sledujte. Když něco řeknu, tak každý, to snad ne, to nemyslí to vážně. A sledujte. Nezáleží na vašich hříších. Sledujte. Co tu kecá ty kazatel tam. Nezáleží na tom, kolik je, jak řešíš. To není důležitý. Sledujte. Skrze jednoho člověka přišel na své hřích. Vy se rodíte do hříchu. Vaše přirozenost je hřích. Vaše přirozenost je hříšná. Poslouchejte. Ježíš přišel, a teď dobře poslouchejte, Ježíš přišel odstranit tu spravedlnost hříchu, aby vy jste nebyli vědomí hříchu, ale přišel vám dát spravedlnost skrze něho. Amen. Je to mocný, protože když tohle pochopíte, tak uvidíte Boha, jaký je, že je láska, protože všichni máme vědomí hříchu a myslíme si, že jsme nehodní, ale sledujte, tady nejde o vaše hříchy, tady jde o to, že vy srdce dáte Spasiteli a potom, sledujte, když ti někdo řekne, jsi nehodnej, protože máš jakoby tyhle hříchy a děláš tyhle problémy, hraješ automaty a mlátíš manželku a já nevím, co tyhle ty věci, tak ve skutečnosti ten člověk to dělá, protože neví, kým je v Kristu. Ve skutečnosti to dělá, protože nepoznal Boha, není vysvobozený v tom, ve skutečnosti neví, kým je. Ale když ho uvidíme my a na základě toho budeme soudit, tak je to špatně, bratři, protože v Římanům 8. kapitole 1. verš říká, že už není žádný odsouzení pro ty, kdo jsou v Kristu Ježíši. Proč? Protože vy už nekoukáte na tělesný hříchy, ale koukáte na to, na co koukal Bůh. Koukejte. Když Bůh poslal svého syna, tak ho poslal proč? Protože jste hříšníci? Ne. Sledujte. Hodně lidí a náboženství vyučuje, že Bůh přišel proto, protože jste byli hříšníci. To je špatně. To není Bůh. To je náboženství. Protože kdyby Bůh koukal na to, že vy jste hříšníci, tak v životě nepošle svého syna Boha, aby byl zabit kvůli někomu, kdo řeší. Bůh poslal svého syna proto, protože vy jste jeho milovaní děti, protože on vás stvořil na boží obraz. A ten boží obraz ukradl ďábel. A on nekouká na ten hřích, on kouká na skutečnou ten obraz, který vás stvořil. A to je původně. Původně vás nestvořil do hříchu. Ale hřích přišel, až když lidi zřešili. Bůh vás stvořil na boží obraz, úplně bezposledný. A tak vás vidí, jako vaše milované dítě. A tak poslal Ježíše, protože řekl, kdo uvěří, tak všechny tyhle hříchy budou odplavený vodou, křtem a vírou, protože vy jste boží děti a spravedlnost čerpáte z Boha, z Ježíše Krista. Není to vaše spravedlnost. Na základě vašich skutků nemůžete být nikdy spravedliví. Amen. Ale na základě skutků, který udělal Ježíš Kristus. Proto, když řeknete a přijmete, nebudete na to myslet, ale přijmete jednoduše, jsem spravedlivý, protože to není moje spravedlnost, ale je to spravedlnost Ježíše, tak ti nikdo nic nemůže říct, jenom ten, kdo to nevidí a kdo tě soudí podle těla. Podívej, ty jsi udělal hodně hříchu. Vzal si různý věci, dělal si různý věci, vátil si ženský, proč jsi to udělal? A teď si vem, ten člověk, jeden je psáno, když bude činit pokání, je to lepší, než kdyby 1000 byli falešní. Rozumíš mi? Když to srdce chce jít za Bohem, tak ne nic nebrání v cestě, aby Bůh řekl, já tě miluju. Pro něj je těžký přijmout to, že Bůh ho miluje. Teď bude vysvobozený z toho, protože Bůh nekouká na jeho skutky, ale Bůh kouká na tvé srdce, že ty toužíš po Bohu. A taky se ti teď dotýká. On ti říká, jsi svobodný. Jsi svobodný, máš odpuštěný hříchy. On ti říká, že všechno, co jsi udělal, je pryč. A to není jenom pro tebe, ale pro všechny. Vy nemůžete mít vědomí hříchu. Pokud budete mít vědomí hříchu, tak to chce ďábel. Pojď se máte úplně. Sledujte, Boží slovo má velkou moc. Vy jste to mohli vidět na křtech. Vy jste mohli vidět Boží moc na křtech. Vy jste to mohli vidět, když přijde pravý evangelium. Vy můžete vidět i teď, že Bůh vysvobozuje, protože jeho slovo je ostrý. A on vysvobozuje, když se mluví pravda. Víš proč? Protože pravda přijde a začne vysvobozovat lidi. Všechno, co vám teď říkám, vám ukážu v Bibli. Ale pravda je ta,
že vy jste svobodní od hříchu. Hřích už nad váma nemůže panovat, protože už nejste pod zákonem, ale pod milostí Boží. Teď vyjde otázka, můžu řešit, můžu prostě dělat tyhle věci. V Římanům 6. kapitole napsáno, ne. Jak byste mohli vy řešit, když už nežijete vy, ale Kristus ve vás? Jak byste mohli řešit vy, který chcete následovat ze srdce Ježíše a myslíte to vážně? Protože Boží dobrota, teď poslouchejte dobře, Boží dobrota vás začne měnit. Nebuďte hříšní z toho, že uděláte něco, zapálíte si cigaretu nebo něco, Bůh to nemá rád. Ale on vás neodsuzuje. Jediný, kdo vás odsuzuje, je ďábel skrze zákon. A my máme vědomí hříchu, protože koukáme na sebe. A proto furt se cítíme nehodný a dělám tohle a špatně a tohle. Ne, je to zákon, který prostě furt ti říká, nejsi dobrý. Protože když jdeme do světa a jdeme do práce, tak jste hodnocení podle výkonu. Podle toho, co děláte, podle toho, jak jste dobrý, podle toho, ty jsi cigán, ty jsi mín, ty jsi, rozumíš mi, takhle vidí svět a takhle hodnotí. A my žijeme z toho světa, ale vemte to, že už my nejsme z toho světa, ale my jsme z nebe. My žijeme ve světě, ale nejsme z tohohle světa, protože máme občanství v nebi. A Bůh přišel, aby nás vysvobodil z téhle věcí. Takže když ti řekne manželka, manžel nebo někdo, ty jsi nehodný, ty děláš ten věc, tyhle tu hřích, ty nejsi hodný před Bohem, tak je to lež ďábla. Protože Bůh nekouká na tělesno, ale skrz ducha. Máme chodit v duchu, protože ty, kdo uctívají v duchu a v pravdě, se budou líbit Bohu. Když přistupuješ na základě těla k Bohu, a na základě toho, že ty jsi spravedlivý a děláš skutky a modlíš se 8 hodin denně a on ne, tak jsi stejný jako ten, který se modlil a říká, já dělám tohle a tohle a tohle a on říká, ne, protože tam byl ten druhý, který se modlil, odpust mi, já jsem hříšník, on to vyznával a on viděl to, že jeho srdce je dobrý. Ne na základě vašich skutků, nemůžete být nikdy spasený, nikdy nebudete. Akorát pořád budete padat. Pokud Bůh nepřijde do vašeho srdce a řekne, jsi svobodný. Amen. Amen. Tohle je slovo, který vysvobozuje, proto Ježíše cesta, pravda a život. A Ježíše je slovo. A slovo, když přijde do vašich srdcí, začne osvobozovat lidi. Takže už to není takový, že sedíme a čekáme, ne, oslovujeme Ježíše. Chcete něco říct? Sledujte. Všechno přichází, veškerý život je z Ježíše. My, když jsme vyčerpaní, jsme přemožení situacema, tak jsme vedení situacema, ale ne vírou. Když tě někdo může naštvat, nebo urazit, anebo vyboukneš, tak je to proto, protože nemáš ještě obnovenou mysl a žiješ v těle. Pojďme do Galatsky. Kdo má, kdo nemá. Galackým 3. Pojďme o čestky. Tam je napsáno. Abraham, jak je psáno, uvěřil Bohu a ten mu to počítal za spravedlnost. Z toho vidíte, že synové Abrahamovi jsou lidé víry. Sledujte. Abraham uvěřil a na základě víry, ne skutek, ale víra. Ne na základě skutku, jak jsi dobrý. Ale víra. Víte o tom, že David, víte, co řekl Bůh o Davidovi? Bůh řekl o Davidovi, že to je muž podle mého srdce. Řekl to, ale přesto co udělal David? Zavraždil. On zabil. A Bůh řekl, to je muž podle mého srdce. A někdo tady namítne. Teď je vidím, třeba řeknu, to je prostě muž podle Božího srdce. A někdo, kdo tě znám, tady bude sedět a bude říkat, tenhle ten grázl, on! A to je všechno, co říkají farizeové, co říkají ze starého zákonu. Ale Bůh nekouká na tohle. Bůh kouká na srdce, protože David byl dobrý a činil pokání a on to věděl, protože hřích pro nás, není hřích, není důležitý. Důležitý je pokání, obrácení k Bohu a jít s Bohem. Ve světě je nejhorší hřích smrt, ale u Boha je největší hřích, když nevěříš v Syna Božího, Ježíše Krista. Pojďme dál. Písmo předpovídalo, že Bůh ospravedlní pohany na základě víry, a tak předpověděl Abrahamovi, v tobě dojdou poženání všechny národy. Lidé víry tedy docházejí poženáním s věrným Abrahamem. Kdo dochází
požehnání lidé víry. Ne lidé zákona nebo skutku, ale lidé víry. Jdeme dál. Pojďte se. Všichni, kdo spoléhají, a teď sledujte, teď to tady je úplně nádherný. Všichni, kdo spoléhají na skutky zákona, jsou ale pod prokletí. Amen. In Jesus. Neboť je psáno, proklet buď každý, kdo neplní a nedodržuje vše, co je zapsáno v knize zákona. Máte Bibli? Otočte si Malachiáš 3. kapitola. Pojďme tam. Když to budeš mít, prosím tě, nechám tebe. Tohle nebudu teď. Řešíme ty desátky. Desátky nebudu teď říkat, ale chci vám něco ukázat, co přišlo ze starého zákona a lidi hodně, jakoby, vidíš to? Malachiáš 3. kapitola. Tak. Ve jménu Ježíše budeš. Já se to otočím. Tak, kdo zná ty desátky a lidé, že někde používají starý zákon pro to, aby prostě vycumali peníze, když to řeknu. Kdo to zná? Určitě znáte desátky, že vybírají. Máme jenom to nestu. To je na konci před novou smlouvou. Zachariáš. Jsi to mohl položit na nož toho. Ale je to důležité vyučování, no. Tohle prostě to je fakt jako mocný, no. Tak, Malachiáš, jdeme dál. 3. kapitola pojďme od česky. Já Hospodin se nemění, proto jste synové Jakobovi nebyli zničeni. Už od dob svých otců jste se odvrátili od mých pravidel a nedodržovali jste je. Vrátili se ke mně a já se vrátím k vám, praví Hospodin Bůh zástupů. Jak se máme vrátit, táte se? Sní snad člověk okrádat Boha, a vy mě okrádáte, říká Bůh. Poslouchejte. Jak tě okrádáme, ptáte se? Na desátcích a na obětech jste naprosto prokletí, že mě okrádáte vy celý národe, sneste všechny desátky do oplnice a v něm, ať máme co jíst v tom chrámu. Nebeské průduchy nebyly na vás požehnání, že ho ani nepoberete. Zastavím kvůli vám škůdce, aby vám neničil úrodu země. A tak réva a vinici vám nezajde, praví Bůh zástupu. Bůh tady říká, a tady kazatelé některých pedagogů do církve a používají slovo jako náklad na to, že Bůh říká, že ten, kdo nedává desátky, tak ty mě okrádáš. Jo, jakoby Boha, že okrádáte. A lidi, kteří milují Boha a mají srdce pro Boha, tak jakoby oni dělají všechno pro to, co říká Bůh. Ale jestli jste si všimli, tak Bůh tam říká jednu věc. On tam říká, okrádáte mě, vy pokrytci. Vy prokletý národe. Chci se zeptat, když máte Kristus a Kristus přišel do vašeho zákona, jste prokletý zákon. Jste prokletý ze zákona, nejste. Tohle to, protože on tam říká, jste do oblnice, všechny. Rozumíte mi? Tady to je starý zákon, který prostě lidi používají a dávají ho do nového, aby lidi prostě udělali nátlak, aby dávali peníze. Ale Bůh nikdy o tobě neřekne, že jsi prokletý, protože ty jsi jeho syn. Takže prokletí bylo ve starém zákoně. Starý zákon přinesl prokletí. Protože je psáno, že Ježíš nás vysvobodil z moci prokletí na všechno, co vysí na dřevě, je prostě prokletí. Takže to znamená, že prokletí Ježíš nás vysvobodil. Teď máte možná nějaký boje i v hlavě a vůbec takovýhle ty věci, které prostě jsou proti vám, protože se učilo mnoha věcí. A Satan se snaží prostě furt jakoby, co on to mluví a co to jakoby říká, ale já vám říkám jednu věc. Když necháte Boha, a když necháte pravdu, aby šla do vašich srdcí, tak začne vysvobozovat. A budete svobodní. Takže 6. kapitole říká, máme teda řešit, když jsme svobodní od hříchu, a on říká, v žádném případě, jak byste mohli řešit vy, kdo už nežijete. Jste zemřeli. A teď se budete učit jako malý miminka. Sledujte, když se narodí miminko, co potřebuje k jídlu? Nebo co potřebuje, aby vyrostlo? Jídlo, mlíko.
Tak, Židům... Párek. Židům 13.5 říká, že potřebujeme ne hutný pokrm, ale první mlíko. A teď potřebujeme, nebo potom hutný pokrm. Ale poslouchejte, něco vám chci říct. Když miminko potřebuje mateřský mlíko pro to, aby rostlo, tak vy potřebujete Boží slovo pro to, abyste vyrostli. A to Boží slovo vás začne měnit vaší mysl. Takže pokud vy jste pokřtění a jste nový stvoření, tak nechte tu mysl, která prostě jakoby vás vedla z toho starého, úplně to vypuste a pojďme následovat toho pravýho Ježíše Krista a pak vám nebude nic stát. Přesně. A to mi jdeme, Bůh láska, bude dobrý. Takže to odložíme, přesně jak jsme si četli minulý týden. Kdo to chápe? Pojď sem ještě na chvíli. Ale, teď se postav, co máš za mnou? Paráda, na konci uvidíte něco. Co budu dělat? To je dobrý vědět, jdeš do církve, tam je svoboda. Nebude takhle, jdeš úplně jak budeš běhat. Hele, takhle ti to chci říct, sleduj. Jak on to může říct, vím, protože žijeme vírou. Ty budeš mít holku. Jo? Ale kouknu. To jsem nechvěli. Abych mohl říct Štefana, ale ono to takhle. Hele, tohle je tvoje manželka a to je tvůj muž. Jo? Berte to, ten tápíko, ty máš tamhle, tě miluje určitě, kouká na to, tu říká. Přijď domů, počít kafe. Tak, a ten sleduj, my jsme se o tom bavili minule, ať si to názorně ukázat, aby my jsme pochopili, proč jakoby vědomí toho hříchu, jo. Teď si vám, že ty tak miluješ, že prostě jakoby si snažíš poznávat. A ty miluješ zase jeho a vy navzájem jakoby se nebudete škodit, protože se milujete. Láska prostě dominuje. Láska je Bůh. A teď si vemte, že ty nebudeš dělat nic špatnému jemu, že ne? A když něco uděláš špatnému jemu, nebo ty jí, tak jakoby, když dozvíš, že jí to dělá špatně, nebo že to prostě jakoby není dobrý, tak se budeš snažit to napravit. Sledujte. A tak je to stejný s Bohem. Sledujte. Přesně to, o čem mluví Římanům 6. Jak byste mohli řešit vy, který už nežijete, protože ve vás už není hříšnost, ale vy následujete, když se rozhodne, Bůh nikoho nenutí. A není to o tom sedět v neděli v církvi, ale ne, je to o tom prostě jít a hledat toužit po Bohu, abyste byli na ten obraz jako on každý den. A teď poslouchejte. A teď, když vy milujete Boha, tak přece víte, že hřích je z ďábla. A víte, že ďábel vám nabízí ten hřích, aby přišel před Boha a říká, hele, tu je spravedlivý, ale pojďme, on miluje mě, protože já mu dávám tyhle věci. A on pěkně, a rozumíte, co